Takže dobré dopoledne. Jsem moc ráda, že moc děkuji za pozvání a jsem moc ráda, že tady můžu být v takové vybrané společnosti. Já vlastně, ten můj příspěvek je takový typický můj příspěvek v tom, že vlastně jde o nějaký aplikovaný feminismus, protože pro mě feministická teorie je vlastně nástroj nebo způsob, jak vlastně chápat ten umělecký svět, jak se v něm orientovat a jak se v něm pohybovat a jak v něm konat. A vlastně ten můj příspěvek nebo ty úvahy o pomocnicích jsou takovou fúzí zkrátka toho, že nějakého studia feministické teorie a zároveň praxe. To znamená, že se už prostě, nevím, přes 15 let pohybuju v prostředí současného umění. Takže z té vlastně svojí žitý zkušenosti vycházím a ten můj příspěvek taky je v něm nějak zakotvený. Vlastně, jak už bylo zmíněno, tak to, co tady budu říkat, je nějakým rozvedením pamfletu, který jsem napsala. Takže tak. Takže vlastně začnu u nějaké své zkušenosti a to, když jsem vlastně poprvé nastoupila jako kurátorka do instituce současného umění nebo do nějaké galerie a to, co mě tam poprvé nějak zarazilo, nebo o čem jsem hned od počátku přemýšlela, bylo setkání s pomocnicí. Byla to moje kolegyně produkční. Byla velmi, velmi milá. Ale během těch našich galerijních schůzek málo kdy mluvila, pouze vlastně plnila nějaké pokyny a nikdy se neúčastnila ničeho nad rámec svých povinností. Při našich diskuzích v kanceláři moc nevyjadřovala svůj názor. Bylo mi jasné, že jí moc nezajímá, co se v organizaci děje. Prostě se ujala úkolů, které jí byly přiděleny, splnila je a pak si šla po svém. Ostatní s tím úplně nebyli OK. Taky mi ale řekli, že v tom předchozím období, kdy jsem v té organizaci nebyla, byla pro práci velmi zapálená a dokonce kvůli té práci v galerii nechala svého studia. Jakoby bylo mi jasný, nebo vyplynulo, že do té práce dávala všechno a nakonec vyhořela. Chvíli vlastně tam zůstala v té galerii a potom odešla a našla si práci v úplně jiném oboru. Z této asistentky nebo pomocnice se stal nějaký duch, který mě od té doby začal pronásledovat. Protože během svého působení v galerijních institucích jsem zažila řadu takových pozic produkčních, které prostě vyhořely a své pozice opustily nebo odešly. A to jejich vyhoření a exodus, tomu bych ráda věnovala tento svůj příspěvek, velmi optimistický. A podle mě vrhá světlo na nějaké problémy toho uměleckého pole. Tak. A vlastně práce různých asistentů a asistentek, a o tom je tam ten můj pamflet, v oblasti umění není obvykle v hledáčku teoretiků a historiků, teoretiček a historiček umění. Dějiny umění i umělecká teorie jsou zaměřeny na umělce a umělkyně. A to navzdory skutečnosti, že mnoho umělců a umělkyň, kurátorů a kurátorek bylo a je současně různými pomocníky, asistenty, produkčními a tak dále. Ale vedle těchto nějakých tradičnějších a převládajících přístupů, to se mi úplně rozhodilo, ten fond, nevadí. Vedle těch jakoby převládajících přístupů existuje nějaká nová generace teoretiček, historiček, které začaly zkoumat vlastně různé role, které v umění jak si působí.
a začali komplikovat tohle tradičnější chápání. Jeden příklad jako takové zajímavé práce je od Danielle Child, která vlastně zkoumá americké minimalistické umělce a umělkyně a zkoumá jejich spolupráci s různými řemeslníky a výrobními firmami, který vlastně sehrály jako velmi důležitou roli v tom minimalismu americkým, protože se jednalo o velmi inovativní technologické postupy, se kterými oni přišli, ale to vlastně v těch dějinách umění není úplně zohledněno. Nebo další strašně zajímavá kniha je od Fernando Domíngueze Rubia, který vlastně píše o Muzeu moderního umění v New Yorku a analyzuje pomocné práce v muzeích umění a vlastně sleduje práci různých jako konzervátorů, digitálních archivářů a archivářek, ale někdy i samotných umělců a umělkyň, jakoby jejich úsilí v tom, aby se ty předměty uchovávaly v tom původním stavu. Což je na další jiný příspěvek jako o to, jak když jdeme do muzea, díváme se tam na umění, tak jsou to vlastně fikce, protože zatím obrovská práce jako i technologií, nejenom lidských aktérek, ale i vlastně těch technologií různých, aby vlastně aby jsme viděli to, co vidíme. Ale vlastně tito teoretici už jdou ve stopách jakoby vlastně feministických umělkyň většinou, které se ve své umělecké praxi právě zaměřovaly na tu netvůrčí nebo asistentskou pomocnickou práci. Asi nejslavnější nebo pro mě taková nejdůležitější umělkyně je Mirle Laderman-Ukeles, která vlastně skrze performance, tady vidíme jakoby sérii, kdy obléká a zase svléká své děti, když jdou ven, což v zimním období je velmi náročná disciplína. Tak vlastně ona napsala taky takový manifest, tady je můj nedokonalý překlad, manifest Maintenance Art Manifesto, a kde vlastně zpochybňuje rozlišení mezi tvůrčí a netvůrčí prací, soukromou a veřejnou sférou, viditelnou a neviditelnou prací. Jakoby rozhodne se to jakoby ignorovat tím, že vlastně performuje to, co považujeme za neviditelnou, soukromou, netvůrčí práci jako umění. Pak vlastně ještě je pro mě důležitý nějaký sociologický přístup. A tady bych zase jakoby nějaký sociologický přístup pro mě zajímavý, protože ty sociologové se dívají na to umění jakoby zvenku a jakoby úplně záměrně nepodléhají vlastně té hodnotové hierarchii toho pole. A to jakoby zkoumají zvenčí. A sociologové jako Pierre Bourdieu nebo Howard Becker vlastně jsou zajímaví v tom, že oni zkoumají uměleckou produkci jako ve světle vztahů, ve světle nějaké vztahovosti, ve světle mocenských vztahů, jako buď to sítě nějakých vztahů, jako v Bourdieu případě je to nějaký pole, a v případě Howarda Beckera je to právě umělecké světy. A ten Howard Becker je zvláště, vlastně ten text vyšel původně na začátku 80. let, je zvláště zajímavý, protože on přesně zkoumá provázanost takzvaně tvůrčích a netvůrčích rolí, tvůrčí a netvůrčí práce a jakoby odmítá tu hierarchii. Prostě, tady mám citát. Takže to je vlastně taky takový proud myšlení, který je zajímavý.
A proč je vlastně důležité se bavit o pomocnicích, ale o vyhořelých pomocnicích, je to, že vlastně, jak upozorňují různé novinové články, průzkumy a zprávy z celého světa, svět umění v posledních letech obchází přízrak vyhoření. Samozřejmě to souvisí s pandemií a související ekonomickou krizí i jakoby s tím související politickou situací. A ve světle těchto textů lze odcizenou a vyhořelou pomocnici považovat za jakéhosi kostlivce ve skříni. Můžeme ji přirovnat k rozbitému stroji, který se vzpírá opravě a často sebou přináší na pracoviště nepříjemnou atmosféru. Odcizená asistentka je často vnímána jako nespolehlivá, lhostejná, nepříjemná, bez zájmu o umění a ostatní se jí raději vyhýbají. A já prostě se tady zabývám, jako vnímám tu pomocnici jako subalterní subjekt světa umění, to znamená nějaký nevyslyšený druhý současné umělecké scény, který je vyloučen z hlavního proudu uměleckých diskurzů a debat. A stejně jako ten subalterní subjekt v té slavné eseji od Gayatri Spivak, jsou její znalosti a perspektiva i způsoby chápání světa umění zcela vytěsněny nebo v tom poli nebo světě prostě jsou nesrozumitelné. Takže vlastně můj zdroj, jak mluvit o hlasech nebo o zkušenosti odcizených pomocnic, je skrze mou vlastní zkušenost jako pomocnice a i vlastně jako někoho, kdo v roli nějaké manažerky nebo ředitelky nebo já nevím, instituce jakoby s pomocnicemi a pomocníky spolupracuje. A za druhé jsem našla hlas těch odcizených pomocnic ve světě literatury. A to ve světě autofikční literatury, takzvané. Tato literatura představuje způsob, kterým může asistentka kriticky vyprávět o světě umění, podat zprávu o svém odcizení, o svém odchodu i odchodu ze světa umění jako takového. Mám pocit, že právě když nějak hlouběji pochopíme to odcizení, tak vlastně pochopíme i nějakou paradoxní povahu vzájemné závislosti umělce a asistentky, který je zároveň nějakou nepřeklenutelnou propastí mezi autorskou a neautorskou prací v současném umění. Umělec nebo umělkyně je závislý na pomocnictvu, avšak, jak uvidíme, je pro obě strany někdy těžké najít společnou řeč. No, práce asistentky, stejně jako její emocionální vklad, je často považovaný za samozřejmost. V knize od Georgeho Udiseho The Experience of Culture, neboli Účelovost kultury, popisuje ten autor svůj výzkum každoročního mezinárodního uměleckého festivalu, který se odehrává v hraniční oblasti mezi USA a Mexikem. Judy sleduje, do jaké míry se jednotliví asistenti a asistentky produkce podílejí na projektech nad rámec své deklarované pracovní náplně a svých povinností, jak zásadní význam má pro projekty jejich předvídavost při hledání řešení neobvyklých problémů, jak moc se zasazují o úspěch každého projektu a na druhé straně, jak moc je neviditelná jejich práce. A to je taky vlastně už 20 let stará práce, stále, myslím, aktuální. Kurátoři a umělci, kteří si často nejsou jisti svými vizemi, očekávají od svého spolupracovnictva zájem a emocionální investici, což jsou očekávání, jak píše Judis, která jsou často genderově podmíněná. Ve světě umění se hierarchie práce často soustředí na to, co bychom mohli nazvat posvátností nápadu, nebo fetiš nápadu, nebo něco takového, fetiš ideje, nebo posvátnost ideje. S myšlenkami umělectva nebo kurátorstva se zachází s nejvyšší úctou a důležitostí, vyžadují značnou pozornost a emocionální podporu. Nejrůznější asistentky tak často dělají emocionální práci navíc. Jsou ozvučnou deskou pro své tvůrčí kolegy a kolegyně. Očekává se od nich, že budou adekvátně reagovat na potřeby a emoce druhých
absorbovat všechno negativní, zmírňovat nárazy, jsou takový zmírňovači nárazů, mezi uměním a tvrdou realitou. A obvykle se jedná o neviditelnou práci. Dva konkrétní příklady z mého života, nebo z mé praxe. Byla jsem, řídila jsem velký mezinárodní umělecký projekt a figuroval tam kurátor a umělkyně. A vlastně ta umělkyně vytvářela dílo pro tu výstavu. Produkční asistentka se snažila zajistit jí cestu a ubytování, ale ta umělkyně vlastně vůbec nekomunikovala, protože měla spoustu osobních problémů a řešila nějaký jiný projekty a tak dále. Asi den před příjezdem začala konečně komunikovat, ale nemohla se rozhodnout, jakoby, že měla si vzít nějaký spolupracovníky sebou a jestli nějaký sebou vezme nebo ne. A vlastně ta asistentka strávila celý den jako řešením téhle situace. Ona za mnou přišla, stěžovala si na to a já jsem to pak řešila s tím kurátorem a s umělkyní. Ale vlastně toho kurátora to nezajímalo. Jediné, co zajímalo, je, proč se umělkyně nakonec rozhodla, že teda nebudou tam žádní spolupracovníci. To znamená, že prostě nevím, že to bude jiný projekt, než si myslel. No a teď jde o to, že ta asistentka strávila hodiny navíc složitou komunikací nebo nějakým zařizováním, kvůli tomu, že na to ta umělkyně dřív neměla čas a pod stresem se pak neuměla rozhodnout. No. A druhý příklad. Úplně vlastně moje první nějaká role v uměleckém poli bylo, že jsem kdysi dávno dělala asistentku produkce v ceně Jindřicha Cholupeckého, což znáte jistě, to je cena pro mladé, vlastně pro umělce do 35 let v Čechách. A moje role byla že byla jakoby schůzka vlastně těch porotců a já jsem měla, promítat portfolia a být jim k ruce. A pak vlastně byla nějaká přestávka a jedna ta porotkyně, jsme spolu stáli ve frontě na kávu a já jsem nějak jako chtěla, nevím, aby jsme tam nemlčeli, tak jsem zahájila nějaký small talk a ona se na mě podívala takovým prázdným pohledem a vůbec mi neodpovídala. A evidentně byla prostě unavená. Ale já jsem si prostě samozřejmě všimla toho, že když je s těmi ostatními jako porotci, tak vlastně normálně komunikuje a je milá a jako v mojí přítomnosti vlastně ví, že nemusí jako, že tu masku může jakoby odložit a nemusela prostě se snažit. Teď vlastně nejde o tyhle konkrétní lidi, absolutně ne. Ten problém je strukturální. Podstatné je, že ta asistentka funguje jako nějaká poslední instance v té struktuře umění. Jak zkoumá řada teoretiků a teoretiček, kteří poskytují cenné pohledy na tu nejistou a prekarizovanou povahu práce ve světě umění. Umělectvo a kurátorstvo je často ve stresu, protože mají toho moc, nedokážou dodržovat termíny, nedokážou plnit závazky a nedokážou se věnovat problémům ostatním, protože, nevím, řeší jiný svoje problémy. Ale je to ta asistentka, která pak nese dopad toho nedodržování termínů a té špatné nálady a tak dále. Je to ona, od koho se očekává, že se vypořádá nebo absorbuje nějaké negativní emoce, že ponese emocionální či pracovní břímě, které vyplývá z zpoždění, nesplněné povinnosti, únavy či jiné krize, za které samozřejmě často lze ty osoby těžko vinit. Takže hněv asistentky, její odcizení nebo odmítnutí udělat to, co se po ní žádá, můžeme také chápat jako otázku. Je důležitost té ideje nebo toho počinu uměleckého nebo kurátorského taková, aby ospravedlnila přehlížení asistentské nebo pomocnické práce, včetně práce emocionální? No, pomocnice poskytuje všemožnou podporu, ale pak zjistí, že je to jen prostředek k dosažení cíle. Vznikem uměleckého díla její příspěvek k dílu zaniká a všechny vztahy, které mezi tím prožila, přestávají hrát roli a mizí z dějin.
A teď se vlastně vracím k té teď se obracím k autofikční literatuře. První je záznam, nebo autobiografické vyprávění Mathilde Suppe, původně ve francouzštině. Karen Sitter se nerada dělí. Karen Sitter doesn't like to share. Existuje francouzský a anglický překlad. A ta kniha zpracovává autorčinu zkušenost asistentky umělkyně Karen Sitter, což je docela známá umělkyně. No a Suppe, která je studentka umění z Francie a obdivuje tu tvorbu Karen, se nechává najmout tou umělkyni, aby asistovala při natáčení jedné z epizod její videosérie 2012-2013 v New Yorku. Jde tu o příběh, který je jak osobním pohledem na kariéru té umělkyně, tak snahou asistentky vyjádřit svou pomocnickou perspektivu. Mathilde vypráví, jak se jako stážistka horlivě vrhla do nové práce, ale měla problémy s porozuměním mluvené americké angličtině a vůbec se ve městě nevyznala a měla prostě jenom velmi malou představu o tom, co ta práce přináší, prostě nevěděla jakoby nic a velmi rychle se v rámci toho natáčení ale zorientovala a vlastně celý ten román líčí takový její jakoby vzestup, kdy ona vlastně se stala jako nějakou vedoucí produkt. Byla sice neplacená jakoby stážistka, ale jakoby byla tak jakoby schopná a tak zapálená, že se vlastně stala hrozně klíčovým jako člověkem celé té produkce a vlastně celé té koordinace toho natáčení a tak dále. A velmi rychle jakoby všechno prostě dokáže zvládnout a vyřešit. A velmi jí záleží na tom, jakoby, aby ten film byl úspěšný a hodně jí záleží na té umělkyni, chce vlastně, touží po nějakém přátelství a je to pro ní, že ona vlastně taky chce být umělkyně a chce se od té umělkyně co nejvíc naučit. Zajímavý moment toho románu je vlastně, že končí právě pocitem odcizení. Ten konec toho románu je, že ona přijde na vernisáž a vidí konečný výsledek toho filmu a ona ho nepoznává. Vůbec neví, co si o něm má myslet, ani nedokáže říct, jestli se jí líbí nebo ne. Ona prostě nepoznává ten výsledek a uvědomí si, jak málo vlastně tomu rozuměla během toho natáčení. Její pocity můžeme přirovnat k pocitům odcizení, který popisuje Karl Marx o pocitech dělníka, který si uvědomuje, že je jen jedním, a teď jsem ztratila stránku, z prvků procesu, jehož výsledek nemá ve svých rukou. Takže tady pro Suppe existuje nepřeklenutelná propast mezi filmem jako uměleckým dílem, tou videosérií vystavenou v galerii a procesem vzniku, který zažila jako aktivní a klíčová účastnice. Jako kdyby během té vernisáže ta umělkyně a její asistentka ztratili společnou řeč. A ten vlastně intenzivní vztah taky, který byl důležitý pro to, aby ten film vzniknul, vlastně zaniká. Odcizená pomocnice už nevěří v umělecké dílo, ve vztah s umělkyní ani s kurátorkou a ve vše, co se od ní vyžaduje. No a ta ztráta společného vztahu mezi odcizenou umělkyní, teda odcizenou pomocnicí a umělkyní nebo umělcem je taky něco, co vlastně se popisuje v dalším takovým experimentálním autobiografickým textem, který už jako mě kdysi dávno velmi oslovil a pak jsme ho přeložili v tranzitu a je od italské feministické myslitelky Carly Lonzi. Ten text je původně z roku 80 a původně byl tedy v italštině. A myslím si, že dosud není jako přeložený do jiných, jako do angličtiny nebo do francouzštiny, němčiny, tak pokud vím. A vlastně jde o nějaký rozhovor mezi, je to taková silná kniha, je to takový rozchodový rozhovor mezi jako etablovaným umělcem a vlastně radikální feministickou myslitelkou, tedy jde o partnerský vztah, o rozchod partnerského vztahu. A oni se pak jako nerozešli úplně, ale to je jedno. Ale jakože vlastně jde o ten rozchodový rozhovor, který ona zaznamenala a publikovala, jakoby. A vlastně jde o to, že
tam mluví ten umělec ze své pozice a ta radikální feministická myslitelka, která dřív byla nějakou uměleckou kritičkou, ale vlastně to umění, svět umění opustila a odmítla ho, jakoby odešla z něj. A ona vlastně tomu Pietro Consagra, je ten její partner, a ona mu vyčítá, nebo ona mu říká, že se s ním rozchází, protože on má od ní nějaké očekávání, který ona odmítá naplňovat, že on je závislý, i on to sám říká, na její emocionální práci nebo na nějaké její podpoře a ona už mu ji nechce poskytovat. Nechce ho už doprovázet na vernisáže, navazovat kontakty atd. Protože vnímá, že v tom jejich vztahu, ta účelovost toho vztahu, to umění, že se to děje kvůli umění, je nadřazená nad tím životem, nad tím vztahem samotným. Ona obvinuje, a vlastně ten Consagra, ten Pietro zase obvinuje Karlovu, že mu brání v práci a ona zase nechce být jenom muza a podporovatelka. Oni se snaží vést nějaký dialog, ale vlastně pořád v průběhu té knihy zažíváme, jak si nerozumí. Jí vadí, že podle jejího názoru se ve světě umění navazují kontakty, ne vztahy. Svět umění je podle ní plný pokrytectví, tady mám nějaký citace. Svět umění je podle ní plný pokrytectví a ovládá ho kult umělce, jemuž ostatní, zejména ženy, slouží na úkor sebe sama a zanedbávají své vlastní potřeby a zájmy. Považuje to za formu vykořisťování, která je spojena zejména s genderovou dynamikou. Vztah pro Karlu Lonzi, i jakoby v jejím, jako konkrétně v tom jejím díle i feministické praxi, je pro ní cílem sám o sobě, nikoliv něčím, co by mělo pouze sloužit umělci nebo uměleckému dílu. Umění vztahy podle ní instrumentalizuje. V důsledku čehož se asistentka cítí být využita, zneužita a ta spolupráce pro ní ztrácí smysl. No a vlastně úplně třetí kniha je úplně nová kniha, která je zase trošku z jiného prostředí, a to z prostředí jakoby komerčního světa umění současného. A to je kniha od Valerie Werder, Thieves, nebo Zloději. A vlastně ta kniha zase jakoby je autofikcí a ta hlavní postava je Valerie, mladá žena, která pracuje v komerční galerii v New Yorku a ta galerie prostě prodává, já nevím, takový ty modernistický díla za miliony. A vlastně Valerie tam pracuje a píše texty o těch uměleckých dílech. A ten text je zajímavý, že vlastně to odcizení se tam projevuje v způsobu vyprávění. Že na začátku, prostě tam části textu, v nichž Valerie jako z té galerie odešla, jsou vyprávěny v první a v druhé osobě, teda nejdřív v druhé a pak v první, takže ta vypravěčka se jakoby sama k sobě více přibližuje. A kdy je v galerii na začátku, tak je ve třetí osobě, jakoby, aby se vyjádřilo jakoby to odcizení. Valerie píše tiskové zprávy, je hlasem té galerie, což znamená, že teda píše ty tiskové zprávy a ona sama sebe popisuje jako jazykový stroj, který chrlí slova, aby prodal obrazy. A jako holka z galerie, do níž si různí starší etablovaní, většinou muži, promítají to, co zrovna potřebují. Takže ji někdy vnímají jako velmi, po ní prostě pálí takzvaně, nebo ji jakoby vyjadřují obdiv, anebo naopak tam přijde jeden kritik, který je hrozně vůči ní odmítavý a považují ji za symbol kapitalismu a prostě nevím. No a jenomže samozřejmě Valerie se jaksi pracuje v galerii, ale jakoby jednoho dne se začne zadrhávat ten stroj a ten jazykový stroj se začne zadrhávat a nakonec se rozbije. Valerie, no teď se mi to úplně rozsypalo, ale to je citát jako úplně ze závěru toho románu, kdy ona vlastně přemýšlí o tom, jestli se tam má vrátit, ale podle mě to vůbec asi
nevím, jestli to čitelný. Ještě jak je to v té angličtině. Takže ona si nejdřív bere volno, pak přestává odpovídat na e-maily, v té galerii vypukne panika a ta šéfová jí začne psát lichotivý e-maily, kde ji strašně chválí a ta galerie je prostě vzhůru nohama. A ona vlastně na konci toho románu, který zůstává otevřený, uvažuje o tom, že se vrátí, ale vlastně v tom citátu je ukázaný, jak tento návrat líčí jako cestu zpět k odcizené existenci, která je dusivá. Takže tady vlastně vidíme odcizenou pomocnici, která promlouvá skrze nějakou postavu, aby mohla zmapovat toxickou společenskou dynamiku, do níž je zapletena, a to, jak se jí nedaří v těchto omezujících společenských rámcích se zorientovat. Vynáší na povrch nějaký hierarchický a vykořisťovatelský struktury, které prostupují světem umění, znehodnocení a neviditelnost pomocných rolí. Valerijin sebeportrét jako stroje na jazyky v té komerční galerii podtrhuje dehumanizující povahu komerčního světa umění, kde je asistentstvo pouhými průvodci kapitálu a obchodu a jejich identita a přínos jsou redukovány na nástroje jako pro prodej umění. Její postupný ústup a odchod ze světa umění je cestou emancipace, během níž se její jazyk postupně osvobozuje prostřednictvím té autofikce. Takže tak spěju k závěru. Vlastně pro mě ještě, jak jsem mluvila o těch sociologických perspektivách, tak je hodně zajímavá jakoby nějaká infrastrukturní perspektiva, když se díváme na ty umělecké instituce nebo ten umělecký svět jako nějakou strašně důležitou infrastrukturu, kterou je ale jako každou infrastrukturu potřeba jakoby udržovat skrze práci. A je nutný nějakým způsobem reprodukovat a vykonávat nějakou základní údržbu, protože když nefunguje, tak všechno kolabuje. A každá sociální infrastruktura má zase více viditelné a méně viditelné hrdiny a hrdinky a mezi ty méně viditelné udržovatelky a pečovatelé kulturní infrastruktury patří vedle kustodek, uklízeček, účetních piaristů, korektorek i produkční. Uměleckou tvorbu, jak ukazují teoretičky a kritikové, který jsem zmiňovala, nelze oddělit od práce takzvaně neumělecké. A ten přízrak odcizené a vyhořelé asistentky, který se vznáší nad světem umění, nabízí perspektivu, která podle mě zpochybňuje nějaký tradičnější pohled na umění. Pro takovou asistentku totiž není umění cestou k emancipaci, jak o tom často mluvíme. Je to naopak odcizující prací. Odmítá se angažovat více, než je nutné. Odchází a dává výpověď. Asistenti a asistentky ve světě umění, zejména ti, kteří se cítí odcizení nebo vyhořelí, poukazují nejen pouze na problémy, jako je nízký plat, dlouhá pracovní doba, nedostatečná jistota zaměstnání a očekávání neplacených přesčasů, které jsou ve světě umění běžné. Vrhají rovněž světlo na zásadní aspekty umělecké produkce. Konkrétně na způsob, jakým je popírána vzájemná závislost tvůrčích a netvůrčích rolí, či na to, jak se asistentky stávají poslední instancí a záchranou, když umělecký systém umělce zklame a břemeno neudržitelnosti uměleckého provozu pak padá na ní. A také poukazují na, podle mě, popíranou provázanost tvůrčí, pomocnické a nějaké emocionální práce. Odcizené pomocnice jsou špatným svědomím světa umění. Jsou symptomem, který poukazuje na to, že navzdory vzkvétajícímu teoretickému diskurzu, že to je pro mě zajímavé, že vlastně v textech i vlastně v umělecké tvorbě, že dneska kolektivní povaha umělecké tvorby, to je jako všude přítomný. Že máme tady spoustu kolektivních uměleckých a kurátorských experimentů, kdy vlastně cílem je nějak rozpustit to individuální autorství. Ale jakoby v pozadí vždycky zůstává jakoby netknutý to rozlišení mezi tím, ta hierarchie mezi tím, co považujeme za tvůrčí
a za pomocnou práci, ta zůstává vlastně netknutá. Já nevím, jak jsem na tom s časem, jestli už můžu, tak tady mám jenom takový citát z Waltera Benjamina, že on vlastně je pro mě jako strašně mám ráda a vždycky se k němu vracím. A on vlastně píše v těch svých slavných tezích filozofii dějin, že každý kulturní objekt či dokument obsahuje prvky barbarství. Kulturní artefakty, které často oslavujeme, jsou postaveny na nějaký mocenský asymetrii, jsou s nimi provázány. Mnohé historické památky a umělecká díla vznikly využitím práce a zdrojů, na nich se často podílelo mnoho vyčerpaných a odcizených pomocníků a pomocnic, jež byly z dějin vyloučeny. V návaznosti na tuto Benjaminovu myšlenku myslím, že je nutné jít proti proudu dějin a klást si etické otázky ohledně toho, jak se vztahujeme k uměleckým dílům, jejichž podstata tkví právě v zanedbávání zájmů a potřeb pomocnic. Když si uvědomíme provázanost té civilizace a barbarství, jak navrhuje Benjamin, měli bychom k umění přistupovat s vědomím jeho kontextu a etických otázek. A měli bychom si vytvořit diferencovanější představu o uměleckém projevu, kdo a co všechno za ním stojí. To, co jsem se tady snažila rozvinout, spočívá v tom, že abychom skutečně porozuměli jakoby uměleckým dílům a umění, tak proto je důležité a nezbytné vést dialog s pomocníky a pomocnicemi, kteří se podílejí na tvorbě a produkci umění.